Čus lidi, já vás vítám tohle videa, dneska to pes VTLSka a v dnešním videu se ukážem majetek a jak budem prodávat to Special Super 229 za 170 mega. No, takže jdem si to ukázat. Jinak koupil jsem se nějaký auta, no. Hele, mám domy. Takhle 6 idle woodů, měl jsem jich 12, kámo, ale 6 jsem prodal. Protože jsem nechtěl to, co prodlužil. Asi na jesednice, co ty píťu. Ty crowd. Mě to pobavil, ještě kamera mám takový kokot. Ale tak co ono. Takže tady mám zpět RTčko, tady mám tohle SPD, tady mám NRG, tady mám ten Bullet, tenhle dům je nějakých 300 dnů, takže to je v pohodě, INF a Hot Drink, takže v pohodě. Takže já asi sednu do SPD a zajdu tam. Ty vole, já kouknu na to video. Jen se koukněte se mnou. Bědni a vyhraj. Ne, asi v topu. No nic, tak jdem se na, teda vrhnout na to prodej teda. To zase zapnu enable. Jedu Supreme. 180 mega za toto, tak to je v pohodě. Tak on má stejně ten, i ten zelený fire truck, takže se mu to k tomu hodí hezky. Takže tak. Čeká, se rovnou napiju. Krau, 400 mega. To je pěkný, no. Kde máte Malholand? Jo, to bude nějaká ta kadibouda bez tak. Stopro. A nebo, jo, to je o to pižmonak, a neříkej mi, že to koupil za 40. To by mě pobavil. Ne. Wow, 8 mega, jak to? Však to prodal za 40 mega. Jaj. Od nuly, jo. Tak to bych tam nedával. OK, tak tam dám kokain jeden za 90 900. Takhle radši dám, jo. Takhle do píče, já jsem kokain. Tak. Tak.
Teď mi to bydne. Lomeno sel. Jo, až po obce vlastně. No, já si myslím, že to je, to jsem sám mega pěkná cena. David Šunka. Lomeno sel. Polí 70 mega. Tak, David Šunka 82, 70 mega. Tak, 438 mega, to je v pohodě. Já si mě dal 170 M. Ha. To je pěkný, ne? 170 mega. Jen tak. To je v pohodě, ne? Tam chci taky, víš co. Asi spíš ne, co? Co jsem ještě chtěl. Tyhle, tohle je pěkný docela. A to neprodál, takže smůla. Napíšu, prodej mi to SFPD. Asi neprodá SFPD, co? To je jenom jedno a to má Steve, který už nehraje. Neprodá. Co se s ním psal na Facebooku? A on to ten zmetek neprodá. Ne, zmetek to není, to je hodný kluk. Ne. Tak, já zapnu víc sněžení. Ježiš, píze, to jsem nechal. Hezky sněží. Hezky, že? Tak tady někoho zatknem s nám. Paráda. Teď kdybych prodal i tyhle ty Idlewoody a to spec RTčko, tak mám nějakých 600 mega a i ty auta. Což je asi pěkný, bych řekl. 600 mega. Krát chci nějaký majetek, takže si to nechám, víš co? Zatím. Protože pak zase budu brečet, že nemám nic. Takže jo, se sám video líbilo, zanechte like, odběr. No a snad tady ještě někdy koupím nějaký special super. Protože je mi nějak divně, když jsem to prodal. Takže asi tak. Takže jo, tak se mějte a zdar. Oh, do